Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus nebo minus. Máme tady ještě předtím jednotky a já bych se vás zeptal trošku jinak. Co myslíte? Které jednotky nebo jednotku použijeme při měření teploty? Vyberte. Ano, správně. Stupně Celsia. Tak ty jsem vyškrtnul, to už nepoužijeme. E, co dál? Tak třeba, co použijeme při zjišťování hmotnosti, čili co je jak těžké. Ukažte na jednotky. Ano, správně. Gramy a kilogramy. Co použijeme při měření času? Jaké jednotky? Tak, jednotky měříme Minutách, hodinách nebo sekundách. No a na co použijeme litry a hektolitry? No, víte to někdo? To použijeme, když budeme měřit objem, čili množství nějaké tekutiny. Třeba ono se to dá ještě jinak, ale pro nás to stačí. Takže litry, hektolitry, měříme objem, měříme množství nějaké tekutiny, třeba vody. Tak a pustíme se do práce, ale já si myslím, že tady doplňovat plus minus pro vás není nic zase tak těžkého. Já se vás zkusím zeptat na něco jiného. Co myslíte? Který příklad bychom mohli použít, když bychom zjišťovali množství benzínu v autě, když ujelo nějakou vzdálenost? Co myslíte? Tak, hektolitry to nebudou protože sudy v nádrži nemáte tolik, tolik sudů v nádrži není. Ale v nádrži je někde 50, 60, tak nějak litrů, takže v nádrži mohlo být 42 litrů, auto jelo, to znamená, že něco spotřebovalo, tak, tam, tak nám ubilo, dáme minus, spotřebovalo 5 litrů a v nádrži je 37 litrů. Dobře, který příklad by mohl nastát, když na nějakém hodně teplém místě na světě, možná nějaká Sahara, klesne teplota. Tak, tady máme dvě možnosti, to by nám možná i odpovídalo, ale klesne nám teplota jenom tady. Tady nám stoupá teplota. Tak, a ještě jednu věc co by mohlo nastat, kdyby maminka vážila na kuchyňských vahách třeba mouku a bylo by toho moc a malinko by ubrala. Tak, to by bylo asi tady. Na kuchyňských vahách maximálně gramy a když ubíráme, tak ubíráme tady, dáme mínus. Tak, zkuste si vymýšlet nějaké podobné, Případy z praktického života, kde byste takovéhle příklady použili. může být docela zajímavé.